to zase tak, ne, to, aby to máte podobně. To bylo dvakrát za asi za 65 let. Kdybyste znal moje texty, které se mi zdají, no. A já se probudím, úžasný text, ale já tam nemám tušku a papír, takže si řeknu, tak až se ráno probudím, tak si to zapíšu a usnu znovu. A, no to já vůbec, pánové, vůbec co máte za sny? Žádný text. Krásný, já řídím planetu, já se probouzím úplně vyčerpaný. A jsem rád, že mi padla. Tam hrozí války, já to všechno zastavuju, hele. Nebo takovýhle, to máte takový idylický spaní oba? Ne, já jsem si teď dělal srandu. Ne, já mám tak idylický spaní tedy. Vidíte, psaní mě pronásleduje. Spaní mám idylický, ale dvě za 65 let. Jo, podívej, no to je jedno. Co se mi zdálo dvakrát. No, dobře, ale tak většině lidem se to nestane nikdy v životě. No jo, no tak, no poněvadž to je profesionální deformace. Ne, ale je to nespravedlivý. Kdyby se to stalo někomu, kdo nikdy žádný text nenapíše, tak by měl aspoň něco. Ale když je to u Jiřího Suchýho, který je obalený textama, který vytvořil a celá historie písňových textů je z poloviny Jiří Suchý v Česku, tak je to trošku nespravedlivý. Je to jako na jednu hromadu, to uznejte. No, no tak mě to nevyčítejte. Já vám to nevyčítám, ale... Já nezodpovídám za to, co se mně zdá. Já vím, ale tak nějaký tablety by na to byly třeba a je možný, že ten duch by se posunul třeba o barák vedle potom nebo tak. No, co mě zajímalo, která postava z těch všech herců, co vy jste zpracovával, se vám zdála tak nejzajímavější, ale nejzajímavější, to nemyslím, že to byl nejlepší herec třeba, ale tak z hlediska toho vašeho zpracovávání, z těch lidí kolem divadla, filmů. Jako tím životem, teď jsem mě dal velmi těžkou otázku, ale zkusím na ní odpovědět šalamounsky, protože si vzpomenu na prvního člověka, známého herečku, která mě poznala ve 13 letech a od 13 let jsem se s ní potom stýkal a napsal jsem knížky Ljuba Hermanova. Mm-hmm. A jak jsem, dělal jsem s ní první rozhovor novinářský, měl jsem trému, pak jsme dělali spolu pořad rozhlasový a tak dál. A nakonec teda i knížky a nakonec jsem se jako stal takovým, říkala mi různý zajímavý věci ze svého života. Hodně podrobností. Ano, a to bylo velmi roztomilé. Jo, tak tam nepochybuju, Ljuba Hermanová byla ohromná osobnost, pozorovat. Ale tak vy jste jí znal, pane Jiří, taky dobře. Určitě. V divadle Na zábradlí jsme dokonce spolu nějaký čas hráli na jedné scéně ve hře Kdyby tisíc klarinetů. Krásná hra ode mě. Jo? Já ji znám. Já ji znám. A je i film. Ano, ano. Tak budu vyhrožovat důchodem. No, ale na druhou stranu, vy taky, jak jsem se díval a jak jsem vás stihnul z malička poznat, vy vším tím obdobím, že jo, vy jste byl taková nežádoucí osoba a vy jste tím prošel s takovým vnitřním klidem, který mě vždycky fascinoval. Jo. Že jste nepůsobil někdy tak jako rozčíleně, nebo že už to máte dost, vy jste vždycky říkal, to já teď nemůžu, nebo on mě to nedovolej. A vy jste tak jaksi ustrojený od narození? Ano, jo? Ano, ano. No víte, že ne. Jako do postpubertální doby jsem byl prostě normální. Pak se ale to zvrtlo. Pak najednou jsem si říkal, o co jde. A hrozně rychle jsem se tak nějak sklidnil, vyrovnal jsem se vším. Mě třeba těch 20 let normalizace, kdy mě postihovali a nesměl jsem vůbec nic, a tak já je vždycky si říkám, zaplať Bůh za ně, poněvadž pro mě měli zase jakýsi vnitřní význam. Jo? Teďka budeme chvíli vážný, ale já jsem najednou se v nich víc našel, najednou jsem měl čas víc na čtení, poněvadž jsem nemohl tamhle něco dělat tamhle něco. A mě ta normalizace a ty postihy, vůbec jsem na to nežehral a dokonce jsem si nakonec říkal, zaplať Bůh za to, ale taky zaplať Bůh za to, že to skončilo. Jo? No počkejte, on se jí tady omdlívá úplně. Tohle to mě tak rozčiluje, protože já jsem pravý, já to prožívám všecko, jsem na zhroucení, jedu na Ořechovku a dobít baterky. Za 20 minut vycházím a všechno je v pohodě. Jo? Vezmete si takhle od bratra? No. Jo? Ale slyšíte to, já jsem úplně z toho rozčilený, prostě mě už neříkej. Ale vás jsem se zapomněl zeptat, a jak vy jste byl spokojený se starším bratrem? Ten má někdy důležitou roli. To vám mám odejít na chvíli. Ne, můžete. Já jsem
Já jsem z něj v podstatě skoro celý život nadšený, až v jednom údobí puberty, kdy jsem si říkal, proč já taky nejsem zpěvák, proč já nemám taky divadlo, proč to mám mít. A tak jsem mu to, takhle přál jsem mu to, ale trošku jsem jako to záviděl a myslel jsem, že automaticky to přece musím taky umět napsat hru, hrát jí, zpívat, ale když vám je 15 let, tak... Ano. Bylo vám 15 let, tak taky. Jednou, jo. Mně taky. Ne, ale... Neměl jsi semafor 15 let, zase... A vy jste na tom podobně s počítáním? Ne, vy jste na tom líp. Protože teď jste tady ten věk spočítal poměrně rychle. No, já jsem čuměl. To, kdybych uměl, tak s tím vystupuju. Ale máme společné věci. Představte si, to jsem vám taky chtěl říct, kdybychom v jednu chvíli tak se na vás dívali divně a to... My oba dva neslyšíme na levý ucho, nebo málo. Na levý já slyším perfektně, co to říkáš, na pravý. Já, no. Jsem říkal, že... Ne. Tak vy na levý a... Ne, oba dva na levý. Já slyším na levý dobře. Víte, proto dělám takhle, jako se a já dělám takhle. Ne. No. Není to vůbec katastrofa, jak vidíte, tak zatím ne, jsem... To jsem si vůbec nevšiml. No, to jenom, kdyby si nekecal, no. To ale nikdo nevěděl. Ono je druhá věc, co od toho sluchu očekáváte taky, že jo? Vy chcete slyšet na kilometr, to taky nejde. No. To prostě ne. A vy, Ondřej, podobně? Jo. Ale doma potom si jak si prožijete? Už se stalo, že jsem třeba potkal člověka, o kterým vím, že mě pomlouvá a nemá mě rád. A teď si představte, že on jel takhle v metru po schodech dolů a já vyjížděl nahoru. A teď jsme zavadili těma očima a viděl jsem, jak je on v těžkých jako rozpacích a já jsem na něj udělal takhle. To byste nevěřil, jak on se rozzářil a teď ještě mával ze spoda. No třeba ho napadlo, že jste zešílel. Ne. Já mám tu tež metodu. Jo? Já mám taky, samozřejmě každý člověk narazí na někoho, koho může jaksi zasadit do kategorie nepřítel, že jo, který mě škodil nebo tak. Já to přecházím, ale ty lidi jsou za to strašně vděční. No to já se jim nedivím, že jsou najednou, za to. Ale počkejte, vy děláte každý rok asi 3 premiéry, že? Nebo no většinou. 3. Ano. Ale pořád pryč. No pořád pryč. A všechno píšete sám, že jo? A všechno píšu sám. Pak ve všech hrajete. A ve všech hraju. A nezdá se vám to trošku jako proti vůči druhým jako hrozný? Zdá. Ale jednou máme už 58 let status autorského divadla. Ne to jo, ale že to, takže to že musím takovej naplňuji. Výkon. To musí decimovat ty lidi okolo vás. No jo, no. A nejen výkon, lidi pořád na to chodějí. Chodějí na to, já se jim divím, no ale já si říkám, poněvadž taky bych měl jít už do důchodu, ale jak mám jít do důchodu, když tam chodí lidi do divadla na mě? No. A tak bych to považoval trošičku za zradu. Dalo by se teda na Facebooku dělat kampaň Nechoďte chcí do důchodu. No a to, jak by se dověděli, že jdu do důchodu, tak by tam začali hodně chodit. Ale to vám chtěl říct. Aby říkali, pojď ještě ho zastihneme. Prosím tě, tady bude. Suchý chce jít do důchodu, pojď rychle se na něj ještě podívat. No, to by bylo, to by se mělo použít jako trik takový. No ale to tak ten... Pravda. Počkej, to není špatný, až bude klesat návštěvnost. Jak vy jste na tom, pane Jiří, s Facebookem? Já to mám, mě k tomu dohnala moje asistentka, poněvadž to je ta generace, která to potřebuje k životu, já ne, ale nechal jsem se přesvědčit, že je dobrý třeba i pro to divadlo, když můžu dát najevo, co se chystá, jaký to bude a tak. Takže ona to vlastně všecko vede, ale já jí říkám, všechno to, co tam je napsáno, to jsem skutečně vymyslel, buď jsem jí to nadiktoval, nebo napsal, ale abych to tam uměl zasadit, nebo tak, to už by se po mně chtělo moc. Tak to dělá ona. Ona tam umí i obrázky tam umí dát a takový. Já vždycky čumím. To my o 14 let mladší, to umíme i ty obrázky tam. Vy v tom lítáte. Vy v tom lítáte. Ale co dělají v profi taneční, když šlápnete na nohu? Jak se to tak jako... Dělají jako by nic. To jsem dělal, ale když ona kvílí, tak...
profi tanečnice nekvílej. No ale ta neprofi, tak mám říct, co děláš, nebo co? Nedělej z toho vědu. Lepší to přejít. Přejít. Mm. Většinou to přecházejí i ty ženy. Protože jsou rádi, že vůbec ten chlap jako se vydal tou cestou. No tak ono, když si tančíte třetí hodinu, ona už je jiná potom. I na ty třetí hodině většinou. No ale tak chlap vede, tak to je mi jasný. No a teďko, je nějaká změna, změnilo se něco jako v rámci takový tančení na plese proti dřívejšku? To se tančí, ne, nezměnilo. Jo? Tančí se furt stejně, ty tance jsou vlastně pořád stejný, přidali se takový ty moderní věci typu salsa. No třeba. Ta salsa třeba, kdybych to tam chtěl vybalit. No pozor. To byste mohl, ale asi spíš na baru, protože většina... Na baru salsu umím velmi dobře. Většina těch hudebních těles tu salsu nehraje v rámci repertoáru těch velkých plesů. No a kdybych jim dal nějaký brechy bokem a řekl salsu? Tím pádem solo a bomba. Solo a bomba. Já jsem tady to nedávno zkoušel, tu salsu. Není to úplně tak, jako to praví. No ale dejme tomu, že to bych to nějak zvládl. Teďko jde o to, aby to bylo efektní, ale nemoc dlouhý. No, já tam nebudu hodinu dřít jako... No jasně. No. Ideálně se naučit jenom základní kroky, 2-3 variace, které oslněj. To nezabere moc času. Jsou tam nějaký, máte tam nějaký takovýhle chytáky? No, aby jsme nebyli jedni, co tančí jako všichni. Je to o variacích. Je to no, o variace, no. Tomu se říká tak. Variace. Uh-huh. A nějaká nesmí sestava je složená z variací. No. A je dobrý do té sestavy dát jednu takovou variaci, která je přesně na tento způsob. Aby to všichni viděli a já dělám jako, že to je běžný, jako. Takový od sebe k sobě nebo něco takové. Je to takový fejkování vlastně tance, ne moc těžká věc, ale oslní. A úsměv, že jo? Jednoznačně. I když tančíte úplnou tušku, nic. Čili i když jí stojí na noze, tak tvářit se, že to je všechno pod kontrolou. To je docela důležitý. Jsou tam nějaký nebezpečí, jako třeba, kdyby to nějak hodně uměla, že by řekla, seš mimo rytmus nebo něco takového? No tak to nebezpečí je tam vždycky, to tam ale je... málo kdy to žena udělá. Ona je fakt ráda, že ten chlap tančí. To je... Jo. Chlapi, kam byste prostě chodil tančit? Co? Kam jste chodil tančit, že tam byli rádi, že tančíte? Já to neměl takový pocit, že jsou rádi, že tančí. Ne. Ne. Ženy rádi tančí s chlapama. No s chlapama jo. No. A chlapům tam je víc. A když ten chlap chce tančit, tak jsou prostě nadšený. No tam je plno chlapů, co chtějí tančit na plese někde, že? Tak jasně, ale... A co kdybych jel do Londýna na ples? Je to stejný jako v Čechách. Jo. Teď už se to hodně změnilo. Dřív se v Česku moc netančilo, hlavně na začátku těch plesů. Se styděli, ne? Všichni se styděli, byli hlavně na tom baru. To ještě nebyla salsa. Aby měli kuráž. Jasně. A tak jako kolem 10. 11. teprve začali. Jo, a to byly hodně ploužáky, podpůrný takový. Přesně tak. Se ty lidi objali a dělali, že tančejí, jo. Že? Když to v zahraničí jsem hrozně dlouhou dobu vlastně jakoby cítil to, že jak začne ples, okamžitě tančí. A kde vy jste to poznal v zahraničí? No, třeba právě v Londýně. Jo, vy jste tančil v Londýně, jo? No, taky. Vy jste byl na plese v Londýně? Byl, no. A kdo vás tam jako pozval, nebo? Tak já jsem jezdil na spoustu soutěží po světě a někde v rámci těch soutěží byly i společenské večery. Jo, oni vás tam předváděli jako, že jste dobrý. Nebylo to úplně tak, je to prostě bylo, že je společenská událost pro ty páry, který tam byli. Tak počkejte, to si taky musíme probrat. Ale vy jste přitom původně stavař, jo? To jste vystudoval. Mm-hmm. To jste asi nikdy nestihl dělat, protože jste protančil. Hned. Ale jo, stih, jo. Víte, že jo. Tak jako spoustu let jsem se musel už nějak živit. Jo, když jste soutěžil. Abych měl za co tancovat, takže jsem i na stavbě brigádničil. Ale ten tanec to je pořád, že jo? Ona je liga taneční nebo co? Jo, je i taneční liga, mistrovství, ano. Je to v podstatě, páry sbírají na soutěžích body, podobně jako třeba v tenise. No a teďko, je tam nějaký základní kicks, který bych neměl udělat, dejme tomu, třeba v Londýně? Protože tam se chystám na ples. No, ideální je tančit do hudby. Jako ne na sucho, jo? Jako... No, můžete, ale to dívat. Okay, do rytmu. Do rytmu jste myslel. No a dobře. Moc nenarážet do lidí, myslím. Jo, jak se to tam, tak tam, excuse me, řeknou, ne? Ale to tady už je taky. Tady bylo dřív, co děláš, vole. No. Teď už se i v tanečních učí vlastně takzvaná parketová moudrost, což je... Prosím vás, to potřebuji. Parketová moudrost? Hmm. Za nás to bylo jako taková divočina. No. Ještě jednou, vole, a jdeme. Je otázka taky, co to je za ples, že?
No já jsem takhle na dostal na myslivecký. Na stále takhle, ano. Já tam se dostal přes držku. Teda já. Já skoro. Skoro? No oni snad tam chtějí ty lidi střílet, nebo co? No a pak jsou nějaký úskalí, třeba když ji vedu vrátit, tak to je, to se asi taky nemění, ne? Ne, to je všechno stejný. To je všechno stejný? V rámci tanečních i jako takových vlastně probíhá i nějaká společenská vlastně jakoby výuka v uvozovkách, vlastně takový ty základní věci, jak má chlap požádat partnerku vlastně o tanec. Teď mě zajímají takové věci v poslední době, co třeba vysílení. Že jako tančíte, najednou cítíte slabost. Že na vás jde jako staroba. A potřebujete se malinko položit na tu... Jenom se vydechnout 10 minut a můžete zase, ale jak to jako zakamuflovat, že bych přešel do jiného tance nějakého... Pomalu ten tanec směřovat vlastně k tomu baru. Záchrance jako. No ne, ale tak vzít si nějaký pomalejší tanec, když tak ne. Jednoznačně volit jakoby druh tance, který jako jste schopný zvládnout. No ale vy... 4 minuty. U chlapa je to většinou tak, že přijde, je natěšený, minutu tančí a přemýšlí právě nad tím, jako tyjo, po tím se šlápnu na nohu, nešlápnu a ten zbytek té skladby už doufá, že to skončí. No tak jste popsal dost přesně, jako. Já mám to už nějakou dobu. No, a jak to probíhá u dámy? Tak chce tančit furt v podstatě. Tak chce tančit pořád? Hmm. Většina dám chce tančit pořád. Proto na ten ples jdou. No dobře, a no ale tak, a co doma třeba? To nevím, já doma netančím. Já taky ne, ne. Teda zatím, ale, no, ale tak jsou asi lidi, co si chtějí tančit i doma? Jsou, jo. Asi určitě jo, no. Jako páry? I páry. A ale většinou chodí na ty plesy prostě, nebo na no takzvaný tančírny, co jsou večery vlastně určené tanci. A k vám, když přijde někdo, tak přijdou páry nebo samotný chlap nebo samotná? Ne, ke mně chodí buď samotný ženy. Ale? A nebo, aby tam máte nějaký... A nebo už páry, který už se jako... předem domluvili, že spolu budou tančit. A samotný dámy k vám, aby tam máte nějaký lektory? No, mám tam celkem dost lektorů, ale učím i sám, takže... To je nejlepší. Že to si člověk neudělá. Že si to omakáte po svým. Hmm. Víte, jaký je materiál a co s tím. A ty dámy tam chodí, že si chtějí jenom zatančit, nebo že se chtějí zlepšovat v tom tanci? Jak který, tak to jsou samozřejmě obtížnosti nějak v těch kurzech. Někteří si chtějí jenom zatančit a chodí třeba jenom na nějaký open classový hodiny, což je... Open classový? To je v podstatě systém vlastně, jako když jde někdo na zumbu nebo na aerobik. Že to je hodina, která na sebe nenavazuje nějak na nic, prostě přijde tam začátečník, nic neumí a tu hodinu si prostě zatančí, naučí se krátkou sestavu, nějakou jednoduchou a už je ten tanec. A pak jsou kurzy, ve kterých vlastně jakoby se postupuje. Se postupuje a učí se tam už ta technika. Aha. A kolik tak může přijít lidí na takovejhle ten open class? No, třeba u mě ve studiu, já se snažím to držet vlastně jakoby na malém počtu lidí. Aby jsme se tam nemlátili, že? To je jedna věc, ale hlavně, abych měl čas pomoct všem. Takže no počkejte, max 15 tam, třeba. 15. A on si tam přijde zatančit a vy ho opravujete. No jasně. Tak já něco učím všechny a když vidím, že někomu něco nejde, tak se snažím ho opravit nebo vysvětlit to tak, aby mu to šlo. A na to open class to může přijít takhle z ulice, jako v džínách klidně jenom? Ano, v zásadě. Jo? Je dobrý mít na sobě nějaký pohodlný oblečení. Já myslel oblečení vůbec nějaký, jako. To je jasný a nějaký čistý boty. Ne, ne, já myslím, že když to uděláte šokově, nečekaně, krátce a rychle, tak si získáte i to srdce. A nebo bude mít bloklý záda, jako já. Nebo bude mít to, co by, ale udělat to jenom v tom běžném mumraji, takovou ukázku a... No jasně, úplně v pohodě. Takže to, když se k vám to, tak zajedlo tohle, to bychom nacvičili. Dvě hoďky. Dvě hoďky a tuhle trhanici zvládnu. Bez problémů. Kdyby byl malér nebo něco reklamace? Souhlasím. Co byste všechno vyhrál? Tady jste byl mistr? Tady jsem byl mistr, profesionální. To asi dlouho už, ne? To je dlouho, to je 10 let. A... Pak jste byl nějak mezi 16 nejlepšíma, nebo co, na světě? Ano, a na mistrovství světa právě v tom posledním roku, což je před 10 lety, jsem byl mezi 16 nejlepšíma. Zase, mistrovství světa v tanci, tak to je, ale to posuzuje porota, ne? To posuzuje porota, ano. Velmi subjektivně.
takže... Pár tréninku to stálo. Že se za nima dá zajít den předtím, ne? I tak se to dá dělat, ale těch porodců je tam 12, takže těžko se ovlivnějí. Ne, to chápu, a zase hezký, že se tak otevřeně zeptá. Tak to je to, že lidem se kolem toho točí spousta otázek, protože to dobře neznají, ale... A já jsem ještě na ty různé reakce. Já jsem vlastně díky tomu, co jsem se jako prožila, tak jsem mohla vlastně pochopit a procítit, že vůbec nejde o problém třeba vnímání jako starší generaci. Můj 90-letý dědeček, který není lékařsky, je samozřejmě vůbec vzdělaný, ale má zdravý rozum, srdce na pravém místě a vyzrálou duši, tak za mnou také, když už jsem byla potom v Brně, po operaci přišel, objal mě a řekl mi, Lucinko, ty jsi musela mít tak těžký život. No. To myslím, že měl pravdu, ne? No a potom potkáte lidi, kteří vlastně mají načtenost internetu spoustu informací a tváří se jako, že ne, je oni, to něco. Ale oni si to lidi pletou. No pletou si transsexualitou a myslíte, já to nedokážu myslet, transvestitismus? Převlek, nebo co si myslíte? No travesti, myslíte? Ano, oni si myslí, že to je taková zábavička, anebo že to už je rozmar. No, ale to není, to rozhodně není. No, a... Protože těm lidem, kteří se třeba těm muži, kteří se převlékají za ženy a jsou různá travesti vystoupení, nebo prostě se převlíknou do šatu, tak jim to stačí a mají ten pocit... Ano, a je to vystoupení takový, který ale mají já rádi. Jako žena, která jsem byla prostě ženou už od narození, já bych klidně tu mohla sedět v kalhotech a stejně budu mít krásný pocit, že jsem prostě to, je to prostě o něčem jiném. Je to, kdy se mě lékařka u komise ptá, protože transsexuální, prostě transgender lidé musí vlastně jít před komisi a žádat o povolení k operaci. To najednou se objevíte před deseti lidmi a dostáváte... To musí být obzvlášť trýznivý. Aby jako musíte zdůvodnit, proč to chcete? V podstatě jim dokázat, že jste se tak nějak jako, a že jste se jako zabydlel už, v mém případě zabydlela v tom novém životě a že jsem připravená na to prostě projít tou operací. Jo, tak abyste nepřišla za 14 dní, že jste zjistila, že to není ono to a zpátky. To ani nejde, to podepisujete tři lejstra, třikrát se upíšete. No tak to se podepíše, upíše a pak řeknete, to jsem byla omámená, to beru. Braťte všechno, co jste vzali a hodíme to zpátky. No ne, tak to si umím představit, že ten laik, jako já, si říká, aby si to nerozmyslel. On netuší vlastně, jaká je ta motivace nebo to, co je. No myslíte, jako v té komisi nejsou laici, tam jsou odborníci. To jsou odborníci, ano. Který se s tím setkávají, ono mimo jiné. Jsou tam sexuologové, je tam nějaký právník. Nejsou to komise jako za komunismu interrupční. No ty jako, interrupční byly, tam byla paní z baráku ještě vždycky. Vidíte. Která dělala. Já jsem to tak napojila na tu komisi z dob minulých z toho důvodu, že... To není tak strašné, ale není to nic příjemného prostě. A tak Petr byl herec, že jo? Ano. Pro vás určitě. No, máte tam něco, co... Já si myslím, že ženy to mají jednodušší, že možná se nebudou souhlasit ženy. A vlastně od toho jsme taky odešli, vy jste se ptal na ty děti. A já jsem chtěla říct, že v té hře zaznívá, že já chci být ženou. A k tomu, abych byla ženou, nepotřebuji být matkou. Ano, ano. Takže si myslím, že ženy to mají lehčí z jednoho důvodu. Teď pomineme porody a no, tyhle drobnosti. No. Ale muži... To je půdna, co se z toho nadělá, že? Muži to mají opravdu složitější. Jo. Tak stále dokazovat něco. A ženy to nemají? Ženy? Tak to je jejich problém, jestli mají pocit, že... Myslíte, připadají, že jsou štíhlejší, silnější, nebo to mi připadají, že ženy něco stále ženy zase mají to, že se pořád chtějí líbit, že jo? My muži pak už to necháme být od určitý doby.